Ahoj, tady Krojmach s dílem o totemech. Totemy se většinou vztahují ke zvířatům, ale existují třeba názory, že můžete mít i totemový kámen nebo totemový strom. A původně vlastně totem představoval určitého předka pro člověka ve starých kulturách. Takže totem by měl být něco, z čeho vy pocházíte, nebo z čeho se duševně cítíte, jakože pocházíte a k čemu máte hodně blízko. Takže svoje totemy volte určitě pečlivě a já vám tady teď řeknu pár takových základních totemů, které vám budu ukazovat na takovýchhle pěkných kartách šamanistických. V tom souboru, v tom balíčku nejsou úplně všechna ta zvířata, o kterém vám budu povídat, ale většina ano. Takže první z nich je vlk. Vlk představuje divokost, sílu a schopnost žít ve společnosti. Kůň který vlastně představuje určitou krásu a vnitřní krásu, potom taky plodnost a sexualitu, pudovost, protože vlastně v angličtině se třeba říká hold your horses, jakožto sklidní hormon. A kromě toho je to velmi spirituální zvíře, vztahuje se k němu třeba bohyně Epona. Potom tady mám divočáka, což je zvíře, které souvisí s plodností a sílou. A můžete ho vidět na některých zobrazeních germánské bohyně Nertus, která taky souvisí právě s plodností. A co se týče té síly, tak třeba v tarotu magie druidů, tak na kartě síla právě žena drží, nebo takhle šimrá, jednoho kance na zátylku, nebo divočáka. Další takové dost silové zvíře, které tady mám, je medvěd, který kromě síly představuje také zodpovědnost a je velmi vhodný, pokud se budete zabývat třeba léčitelstvím. Tak kromě toho, mezi tyhle ty jakoby větší zvířata stavující se k síle, tak patří třeba bík, který kromě toho má velkou účinnost na plodnost a vytrvalost. A taky se může patřit třeba jelen, ke kterému se vztahují věci, jako je moudrost, spiritualita, citlivost. A jelen bývá také spojován s takzvaným rohatým bohem. Potom tady mám lišku. Liška představuje mazanost. Takže takovou tu schopnost svoji inteligenci nebo svoji chytrost využít velmi pragmaticky a velmi zúročit. A kromě toho také podporuje rodinu, takže rodinné zázemí, liška. A můžete ji najít třeba v japonském panteonu, u boha Inariho a podle japonských legend, tak se čarodějnice měnily právě v lišky. Další totem, který tady mám, je motýl, což je zástupce říše hmyzu a může představovat snění, duši, určitou transformaci taky tím, že vlastně vyleze z kukly. Potom, co se týče transformace, tak tady mám ještě hada, který se vztahuje ke znovuzrození. Taky, pokud tady uvidíte, tak tady má jako vajíčka, která znamenají plodnost, protože had je taky symbolem plodnosti. A také je vhodný pro léčitele. Třeba na Asklepiově holi jsou vlastně dva hadi. Další zvíře, které tady mám, je z ptáků a jedná se o sovu.
Sova přináší moudrost, ale vždycky, nebo dříve lidi dost děsila, protože právě létá v noci, ale také se vztahovala k šílenství, takže pozor na to, abyste nebyli tak moudří, až z toho zešílíte, pokud si vyberete sovu. Potom tady mám havrana. Který vám může pomoci, pokud budete chtít nějak soustředit svoji pozornost a jít do hloubky své duše. Takže vlastně jeho ability nebo jeho schopnosti jsou duševní hloubka a pozornost. Potom tady mám jedno menší zvířátko, to je zajíc, který se také váže k plodnosti. Kromě plodnosti se vztahuje taky k diplomacii. A můžete ho najít na některých vyobrazeních jako lunární zvíře. Kromě toho včera byl úplně k zajíce. Potom z vodní říše tady mám velrybu, která se vztahuje jak k mozkovým, tak srdečním záležitostem, protože z toho srdce znamená lásku a co se týče té hlavy, tak vlastně je to totem moudrosti a kolektivního vědění nebo kolektivního vědomí. Takže ještě jednou velryba. A poslední totem, který tady mám, je můj totem, což je želva. Já mám jako totem mořskou želvu, takže karetu vesměs. A želva také se vztahuje k plodnosti, ke kreativitě a k dlouhověkosti a taky je to ochranný symbol, protože se může vždycky schovat do toho krunýře. Takže to by bylo několik zvířat pro inspiraci. Pokud si budete nějaké chtít vybrat, buď z těhle nebo z nějakých dalších, tak určitě si o něm hodně zjistěte. Zjistěte si, jak se chová v životě, čím prochází a jestli vám bude opravdu sedět. Samozřejmě můžete své totemové zvířata, kameny nebo stromy v průběhu času měnit, jak se budete vyvíjet. Tak to by bylo všechno o zvířatech a o totemech a budu se na vás těšit příště.